To bych neměl dávat 500 korun do oferky, to ne. Town Hall 11. Town Hall, která můj účet doprovázela určitě minimálně poslední rok a půl hraní. Nepamatuju si sice přesný datum, kdy jsem Town Hall 11 postavil, ale pamatuju si přesný datum, kdy jsem postavil Town Hall 10. To už je ale dávná historie. V dnešním videu teda vezmeme tuhle tu úplně max Town Hall 11 bejsku, včetně zdí, a posuneme ji na Town Hall 12. Vítám vás všechny u dalšího videa z Clash of Clans. Dneska tady máme díl, na který jsem se strašně dlouho těšil, a díl, kvůli kterému jsem si musel asi dvakrát koupit štít, abych ochránil svoji vesnici. Hned vám ukážu proč. Jak totiž můžete vidět, moje miny i moje kolektory jsou úplně plný a ve mých storagech je téměř 30 milionů goldů a 30 milionů elíků. S tím, že v Dark Elixir storage se momentálně nachází necelých 400 tisíc Dark elíků. A to samozřejmě proto, že nám skončila sezóna, já jsem si vybral svoji sezónovou storage z těch perků. No a potom jsem si taky zapol dvoudenní štít, aby na mojí vesnici nemohl nikdo zaútočit, a během těch dvou dní jsem si nechal naplnit miny a kolektory. No a to proto, protože nás dneska čeká hodně stavění a upgradeování. Ještě než ale kliknu na ten upgrade button, tak bych vás hrozně moc chtěl poprosit o like na tohle video. Pokud ještě nemáte, můžete mi přihlásit odběr na tenhle krásný kanál, napsat mi něco do komentářů a rozhodně se taky podívat na můj merch, který jste mohli vidět v prvních pár vteřinách videa, anebo který najdete tady nahoře na kartě. Jak můžete vidět, upgrade Town Hall stojí 9,5 milionu goldů, protože jsme na začátku sezóny, jsme na začátku pásu a já jsem ještě neměl možnost se dostat na žádný builder boost, takže tady platím úplně plnou cenu za tuhle Town Hall. A ta Town Hall se na tu 12 bude upgradeovat neuvěřitelných 14 dní, což samozřejmě není případ mě a není případ tohle videa, protože momentálně zapínám upgrade Town Hall 12 a jak už můžete vidět, tak tam na mě čeká dole knížka Book of Everything, kterou jsem si vytáhl z Clan Games, kterou jsme si v klanu tady prošli velice úspěšně, tuším, že jsme měli nějakých 85 tisíc clan pointů. Ještě než to ale buknu, tak bych se chtěl podívat na to, proč mám Queenu na 49 a Kinga na 44. Důvod je naprosto jednoduchý. Skončila sezóna, mě se úplně naplnili storage, doupgradoval jsem všechny zdi a už jsem neměl kam ty miliony spát a věděl jsem, že jestli budu ještě čekat na hrdiny, tak o těch pár milionů, co pár, o těch několik milionů elixírů a goldů přijdu, že by to byl vlastně úplně zbytečný, ztracený boj. No a tak jsem se rozhodl, že bude asi trošku rozumnější rovnou upgradeovat tu Town Hall a ty hrdiny trošičku oželet s tím, že je prostě doženu na příštím levelu Town Hall. To je teda všechno, jak můžete vidět, ještě úplně naposledy, všechny zdi jsou úplně na max. V doporučených upgradech je tady vlastně jenom Archer Queen s Kingem, což je to, co jsem vám přesně řekl, a upgradeuje se nám teda Town Hall, na kterou bychom ještě údajně měli čekat 14 dní. Takže ode mě to z dnešního videa všechno, já vám hrozně moc děkuji, že jste se koukali a uvidíme se za 2 týdny. Přátelé, máme tady Town Hall 12, která takhle krásně, to je docela, to myslím, že to je nový, nebo relativně nový, nebude to asi starší než pár let, tak tady vyskočila takhle krásně přede mě na obraz a dostal jsem 5 hero boostů. To je prostě jenom ten potion, který mi teďka boostne hrdiny o 5 levelů nahoru. Dostal jsem power boost, resource boost a dostal jsem star bonus boost. A to všechno na neuvěřitelných 5 dní, takže tím ušetřím hodně, hodně elixírů, který bych tady musel různě takhle zapínat, upgradeovat. A zároveň si myslím, že to je strašně skvělý head start pro nový Town Hallky, takže tenhle ten krok od Supercellu velice cením. A já to teda jdu zavřít. Your Town Hall now fires back at attackers. Tak to jsem třeba neviděl 150 tisíc let, to, že bych tady měl nějaký dialog od téhle postavičky, od té vesničanky, která nás provází vlastně úplně od samého začátku. You can upgrade the weapon to make it more powerful. A to je vlastně všechno, čekal jsem, že tady budu ještě číst. Což teda znamená, jsme na Town Hall 12, ale ještě předtím, než mě to vůbec pustí na Town Hall 13, tak tu Town Hall 12 budu muset několikrát upgradenout. A já mám pocit, že Town Hall 12 může mít až 5 hvězdiček na sebe. Momentálně nemám jednu, což znamená, že když teďka někdo zaútočí do mojí blízkosti tady, nebo zničí tuším určitý počet budov, tak se prostě vysune jedna malá taková Tesla, která prostě bude ze střechy tý Town Hall střílet. No a pokud tam budu mít 5 hvězd, tak se vysune taková giga věc, mega velká, která prostě bude brutálně moc pomáhat při defenzivě a zároveň ta Town Hall potom po zničení vybouchne, zanechá po sobě obrovskou bombu, jak můžete teďka vidět v klipu. Z Town Hall se vlastně stává defenzivní budova, tak i z Builder Hutu, prosím pěkně, se na Town Hall 14 stanou defenzivní budovy. Pojďme se na to teďka podívat. Já jsem to zjistil docela nedávno, vím, že teďka melu úplně jak zběsilej. 6 Builder Hutů, to je další věc, další jakoby novinka. S tím, že tohle je teda Master Builder Hut, jo, to je z té vedlejší vesničky, který tady jako může přebíhat a pomáhat. A pak tady máme těch 5 klasických, s tím, že v moment, kdy se k ním přiblíží nějaká trupa do tohohle range, tak se vysune střecha toho builder hatu
a je tam opět další prostě nějaký kanon, nějaká zbraň, co střílí. Prostě v dnešním novodobém Clashu už jsou prostě i z buildera tu defenzivní budovy, což je něco, co by se nám OG hráčům absolutně nezdálo. A teď přichází samozřejmě ta nejzábavnější část. Ještě pořád mám úplně plný storage, plný všechno a je čas to utratit. Což znamená, první věc, kterou chci rozhodně postavit, na kterou jsem se strašně dlouho těšil a nemohl jsem se dočít. Tahnul 12 pack, jo. Ty vole, jako trojkový inferno. To bych neměl dávat 500 korun do oferky, to ne. Už to cinklo. Vše připraveno, nákup proběhl úspěšně. Právě jsem si koupil oferku v Clash of Clans. To je hrozný. Pokládám teda tadyhle ten unplaced item, což je workshop pro siege machiny, který si za chviličku ukážeme. No a potom by tady měl být ještě jeden unplacenutý item. A to je Inferno Towerka, která je na trojce. Tohle s tou oferkou jsem ušetřil extrémně moc milionů a taky extrémně moc dní. Postavit samotný Inferno a dostat ho na level 3 by bylo prostě na hodně, hodně moc dní. A řekl jsem si, že v rámci tohle z toho krásného videa, pod který jste určitě všichni dali like, přihlásili odběr a minimálně jste se podívali na stránky s mým merchem, tak věřím, že se to maximálně vyplatilo. Klasický base mám sice Inferno Towerky na 5, tenhle je jenom trojková, ale i tak to je prostě super. Náskok opět townhallovej a ještě jsem dostal zase 7 milionů elíků, 7 milionů goldů, je to hodně štědrý. Pojďme postavit Teslu novou, která se bude stavět 2 hodiny, což můžu tadyhle za těch 30 gemů speednout, ať už je taky postavená. No a potom tady máme ještě nějaký trepky, takže 2 spring trepky, potom je tady airbomba, ty brďo, ta už je možná jedna z posledních, nejle úplně poslední, další giant bomba, potom je tady seeking airmina. Takový můj poznatek, který musím říct, je strašně zvláštní, že jsem právě upgradenul Town Hall. Tohle to všechno, co vy vidíte tady na tomhle zoomnutém obraze. Člověk má prostě z předchozích upgradeů Town Hall zafixovaný to, že tam pokaždý přibyla nová Archer Towerka, pokaždý nový kanon, 25, někdy třeba tuším bylo i 50 zdí, který jste museli upgradenout. Prostě bylo to hrozný peklo a postavili jste prostě hrozně moc nových budov. A teďka tady máme jenom Inferno Towerku, workshop, Teslu a pár trepek a to je vlastně úplně všechno. Nesmíme ale samozřejmě zapomínat, že jsou tady pořád upgradey, které budou strašně bolet, jako třeba Eagle Artillerka na trojku, která sama o sobě stojí 12 milionů goldů. Je to ale věc, je to ale defenzíva, která je asi nejsilnější ještě pořád tady v mojí bejce. Takže já těch 12 milionů tam pošlu úplně teď hned, ať se to rovnou staví, protože 14 dní je sakra dlouhá doba a myslím si, že je to potřeba. Potom tady máme teda ten samotný workshop, který asi co nejdřív hodím na druhý level, protože bych si hrozně moc chtěl odemknout tadyhle ten Battle Blimp, což je vlastně vzducholoď, ze který prostě samozřejmě vyletí Clan Castle. Je to super věc třeba k Elektrodragonům, který já hraju hrozně rád ve War, i v klasických útocích, jak můžete vidět, mám toho teďka plný kempy. Což znamená, že na momentálním workshopu já můžu trénovat jenom tenhle ten Wallbreaker, jo, zapomněl jsem, jak se jmenuje. A ten je super na ground attacky, ale na ty air attacky už nemá zas tak jako, jo, ztrácí se tam trošku ten potenciál toho workshopu, takže rozhodně bude super upgradeovat, jak můžete vidět, těch siege machine je tady prostě už 5 za ty léta, co to je ve hře, takže je rozhodně z čeho vybírat, je tam spousta variací. No a 9 milionů elíků právě odešlo do workshopu na level 2, rovnou můžu dát stavit Teslu na dvojku, mám ještě 2 volný buildry, takže teďka si musím hodně dobře rozmyslet, kam já to vlastně hodím. Queenu na 50, rozhodně, protože jsem měl úplně plný Dark Elixir storage a chtěl jsem z toho fakt nutně zbavit. A já prostě nedokážu utratit ty storage, já to mám fakt tak enormně moc, že já to nedokážu. Přemýšlel jsem, že toho posledního buildra využiju na Town Hall, abych tam měl aspoň tu druhou hvězdičku. Podíváme se schválně, co je nejdražší. To vždycky Joj, tak já vím. Já vím úplně jasně, přátelé. Je to Clan Castle. Nebudu nad tím přemýšlet ani o chvilku díl, protože Clan Castle, ve kterém je 40 místa, což znamená, vyjdou tam 2 draci, vejde se tam elektrodrak a 2 balóny k tomu. To je prostě něco, co extrémně potřebuju. Zároveň se tím dost možná, nebo minimálně doufám, že se tím zvýší taky i storage Clan Castle. 12 milionů goldů jde právě do upgradeu Clan Castle na osmičku. 3, 2, 1... Teď máme tady další upgrade, na který prostě budu čekat 14 dní. A to je podle mě ten největší problém u těch vyšších town halls, že prostě tam fakt na upgrade jediný budovy čekáte 14 dní. Řeknu to ještě hůř. Půl jednoho měsíce. Kdybych měl jednoho buildera upgradenul takhle 4 budovy, tak tím přijdu o celý letní prázdniny. Jo, to jenom pro ten kontext, pro tu představu toho, jak 14 dní je strašně dlouhá doba. Já nechápu, jak vlastně to vůbec může procházet Supercellu za všechny ty roky, protože já bych na tu nejvyšší Town Hall dal třeba 3denní upgrade. Ať ty lidi prostě můžou hrát, ať to prostě, jo, ale na druhou stranu je to ten důvod, proč jsem pořád tady, je to ten důvod, proč Clash of Clans hraju už 7. 8. rokem, je to prostě proto, protože jeden upgrade jedný budovy trvá třeba 14 dní, no.
Právě proto, protože se sem pořád do té hry vracím, i po těch 14 dnech. Což znamená, mám teďka 2 miliony goldů ve storagech. Potom co seberu tyhle ty naschromážděný goldy, tak se to hned hnulo na 4 miliony. Což znamená, že jenom v těchhle z těch malých šmejdech byly schovaný 2 miliony goldů, což je prostě randál. Což znamená, že tam mám ještě 2 miliony elíků. Ale já jsem to prostě dneska nedokázal utratit. Mně se to prostě nepovedlo, přátelé. Což znamená, mám ještě štít, který potrvá den a 7 hodin. No a já si budu muset hodně dobře rozmyslet, kam pošlu těch 25 milionů, protože nemám jediný nápad. Dost možná to ale hodím do laborky, ať rovnou můžu využívat elíky i tam tím trénováním, respektive tím researchováním těch nových levelů postav. A potom koukám, jeden army camp stojí taky 9 mega, mám 4, takže to máte hned 36 milionů worth of upgrade. Což ale pozor, jako dalších 20 míst do army campu, to je prostě jeden celý drak, to jsou 4 balóny, to jsou prostě, to je skoro jedna celá peka, to je prostě něco, co obětujete, to je prostě něco, co chcete, co potřebujete. Tak jo, tohle by, přátelé, bylo z dnešního videa všechno, já hrozně moc děkuju, že jste byli jeho součástí, pokud se vám líbilo, rozhodně víte, co máte dělat, zaznělo to tady už mnohokrát. Jedna věc, kterou vám ale ještě výslovně připomenu, podívejte se na můj merch, případně podpořte ho zakoupením, protože je moc krásný, je tam toho spousta na stránkách. A nebo se ještě podívejte na můj Instagram, kde je spousta super zajímavých informací. A jak říkám, bude mě to z dnešního videa všechno. Já doufám, že jste se bavili, že se vám video líbilo. Pokud chcete další, nezapomeňte si o to napsat do komentářů. Mějte se hezky, já se na vás těším zase příště. Ahoj.